To je prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstáváme, Bobku, vstáváme, cvičíme. Bobe, jak to děláš? Koukáš, viď? Já přímo zírám. Nauč mě to taky. Bobku, myslím, že to trochu přeháníš. Já ti chci jenom chytit beránka a přivoláš bouřku. Já to věděl. Už v tom lítáme. Už jsme zase na zemi. Ale kde to jsme? Žádnej rybník, žádná louka. Hochu, tohle Třeboň nebude. A támhle se zase něco žene. Mám to chytit. Bobku, přestaň točit tím lasem a upaluj. Zdrháme. Bobe! Bobe! No jak já k tomu přijdu? Pořád tě musím zachraňovat. Tam venku, co to bylo? Bizoni. Utíkají před vlakem a vždycky mi otočí hospodu. Že jo, šerife? Tak tohle je místní šerif. A co vy jste zač? Králíci, prosím. Bob a Bobek. Co si dáte, mládenci? Mrkvový džůs, prosím. Mrkvový džůs, prosím. Šerife! Šerife, oni to jsou vážně králíci? Jimé, králíky já nehoním. Já honím vlakový lupiče. Pane šerife, my vám pomůžeme. My už jsme pár lupičů dopadli. OK. Jmenuji vás svými pomocníky. Vypadáte tak nenápadně. A jak vypadá ten lupič? Takhle vypadá, říká si Joe Desperado. A pánové, specializuje se na vlakový loupeže. Přejete si, pane? Co vejráš? Pořádnou lahev trpaslíku. Ano, prosím. Proklatě, to je síla. Rome, já vidím bílý myši. Ča? Ještě jednu, pane? Myslím, že půjdu na vlak. Šerife! Co se děje? Joe Desperado. Byl tu, šerife, a chystá se na vlak. Jo. Chlapci, chystá se na to zlato. Jdeme, ještě jsem tu já. Pozdě. Šerife, zatáhnout břicho. Díky. Tak se mi zdá, že už je tu. Jupi!
Bobe, a mně se zdá, že nám šerif zase usnul. To chce průvan. Čau, šerife. Au, to je zrada. Juhu, a karta se obrátila. Tentokrát jsem tě dostal já. A vás jmenuji svými doživotními pomocníky. Ale kde pak? Nám tamhle jede, teda vlastně letí náš létající expres. My totiž míříme do Třeboně na celoživotní dovolenou. Tak ahoj, kluci! Bobe, myslím, že se na nás zase ženou bizóni. Tak budem dělat, že spíme. Bobku, dobrý nápad. Bobe, dobrou. Tak dobrou. Bobku.